Spitfire is taking off. Dear aviation fans and guests of 10th International Airfest, I suggest you to really prepare your cameras, because you'll have the opportunity to make some breathtaking shots. The L-39 jet flying together with a submarine Spitfire. Let's wait for the big moment. Dámy a pánové, Stephen Stead, britský pilot, který se zamiloval do České republiky, do občanů České republiky, do lidí, které potkává. Říkal mi včera, že v České republice je potřetí, že zatím navštívil Brno, Prahu a Plzeň a po každé... Před nějakými, kolik to bude, 5 let? Setkal na jednom evropském leteckém dnu s pány ze sdružení Classic Trainers, které sídlí na letišti v Plzni Líní, tak se velmi zkamarádili s Radimem Vojtou, Jiřím Horákem a dalšími nadšenci do historických vojenských aeroplánů. Slovo dalo slovo a tohoto přátelství vyvrcholilo tím, že chybí zapůjčil do lidí svůj někdejší stroj jak ty, ten už nevlastní. Spitfire, který se nám teď předvádí, má číslo TE-184, byl vyroben na sklonku druhé světové války. Hned po válce střídal v letech 52, tedy 1952 až 1967 sloužil jako památník u vchodu do areálu Rojtonské. Teď máte možnost vidět, že Spitfire s tým na Stéda má useknuté či ustřižené konce křídel. 70 km za hodinu. Spitfire je schopen vystoupat v této verzi do výšky 12 900 metrů počáteční stoupavostí 21 metrů za sekundu. Maximální dolet s přídavnou nádrží je až 1580 km. Standardní dolet je 690 km. Tento Spitfire je pochopitelně demilitarizovaný jako ty zhruba téměř tři desítky Spitfireů, které dodnes létají. Letos na až před vámi bude rolovat, tak bude, tak si všimněte zbarvení. Tenhle Spitfire vždycky přes zimu převlékne kabátek. Pro letošní sezónu s tím podobuje českými kolegy zvolil jedno ze zbarvení Spitfireů, s nimiž létal legendární slovenský stíhač Otto Smyk. Jen v letošní sezóně, příští rok už bude tenhle Spitfire číslo TE-184, které vypadá úplně. Dámy a pánové, na letová přistávací dráze Králové hradeckého letiště jsou připraveny. Od nás ten krémově červený, to je na tu
Metasokol, tedy M1D, skupinu vede unikátní celodřevěný letoun Sokol, M1C, a vládu nejdál od nás je LK ESO, Zlín, 140, 142, 142,